Nervózní jsem trošku byl, to šlo asi poznat. Musím se ještě s ním vším zžít a s tady tou halou. Ale jsem strašně rád, že jsme vyhráli první zápas, protože to podle mě strašně důležité. Je to super vstup do sezóny. Doufám, že takhle bude pokračovat celý dál a budeme pořád vyhrávat. Určitě jsme byli lepší na servise, kdy kluci měli šňůru obrovskou, to nám strašně pomohlo. Ale byl to první zápas a myslím, že to bylo trošku nervózní ze startu. Tam jsme se drželi až do koncovky, ale pak to z nás padlo a už to šlo a hráli jsme tak, jak máme a myslím si, že můžeme ještě líp. V první se jsme se trošku trápili jsme se ve obraně na síti hlavně, tam jsme od soupeře odskočili až od stavu 15 dobrým servisem a fakt úspěšnou obranou a zakončením. Potáceli jsme se s naší obranou celý zápas trošičku, na síti jsme dělali spoustu chyb, chodilo nám to mezi rukama, ale já si myslím, že to bylo hlavně z přemíry snahy. Hráli jsme první zápas, noví hráči se chtěli předvíct. Nicméně jsme výborně servírovali, si myslím, tlačili jsme veskyry do defenzívy a dobře jsme to odtočili. Jsem strašně rád, že se nám znovu haly odevřeli pro lidi a jenom doufám, že to vydrží co nejdíl nebo už navždy. Protože je to úplně o něčem jiným, přestože soupeř, musím říct, nebyl takový kvalit jako špička extraligy, tak přesto to utkání vypadá úplně jinak, když jsou tu diváci a když to pozbuzují.